Co nesnášíš? Když tě fotím, jo? No já jsem nerada fotím. Jo, tak jako já taky, no. Já jsem strašně fotogenický člověk, že... No myslím, že jsi fotogenický člověk. Ne, já právě vůbec nejsem fotogenický člověk. Jdi s tím do háje. Se bojí, ona se bojí. Nebojím, já to fakt... Co? Mili, foť mikinu. Mikinu, no, tím fotím. Nebojí se, to nefotím, ne, ty jsi tak blázen, Marti. Jsem blázen, ale to prostě to nemám ráda, fakt. Co nemáš ráda? Když mi někdo fotí. Ale já tě nefotím. Tak to na mě nevíš, ty. Ten má výdrž, co? Kam jdeš dneska pařit? Nebudu nikam pařit. Nejdeš jo, jak to? Že to nebaví, furt někam chodí, je to tady. Tady jo, je tady hrozná díra, ta poustená, víš? Hrozný, víš? Ti to poleju. Co? To poustená, víš, je to hrozný tady. Myslíš, že kam pařit? Nebo taky jdeš jak pařit dneska? Nebudu kam pařit, nebaví mě to. Už je to nebaví, jo? Stárnost. Hele, jdi s tím už do háje, ty kouříš, jo? Já právě jsem myslel minulý týden, jak jsi byla tak nabalená, jsem si myslel, že jsi těhotná. Dík. Jak jsem to jako nechtěl říct, protože jsem říkal, tak jí řekni, že těhotná, bo je na strana, poněvadž je tlustá, víc. Tak jsem vlastně nic neříkal, víc, jsem držel hubou, víc. Ale to byla asi zima, tak ona byla oblečená jako hodně, víc, jako schválně. Dneska jsem se všiml, že teda zubla, no. Víc? Čím to bude? Co se stalo? Půjdeš do posilovny? No. Jo. Co posiluješ? A jaký posilovny? Tady pouste mě, jo. Dělal tak to je, stačí, nemusí být novinář, že jo? Ale už stačí, jo. Takže dneska nepojdeš pařit teda. Ne, jo. Ale najdi si jiný objekt. Jo, tak je tady spousta objektů, to zrovna. Ty, čím to bylo? No, bude to hezký, neboj se. Jsi se dívala na tom?